Hello there, tady Hresel Zamir.cz a chtěl bych vás pozvat na sobotní stream od 20.00 na Twitch HeresyLord.cz.sk. Opět si dáme trošičku větší stream, jako bylo v minulou sobotu. Byla to extrémní zábava, dosti lidí, takže dorazte od 20.00 na Twitch HeresyLord.cz.sk. Délka streamu bude možná tak do půlnoci, možná i díl, záleží podle toho, jaká bude nálada. Taktéž bude jako při minulém streamu nastavený styl multigaming, což znamená, že se bude hrát víc her než jenom jedna. Takže můžeme zase dát Minecraft, Battlefield, můžeme dát teďka, ty mám toho nainstalovaného dost, takže klidně můžeme dát úplně něco jiného, než bylo minulé. Takže dorazte na sobotní stream od 20.00.